Ukončete prosím nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Budějovická.
Pražského povstání. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Vyšehrad. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice IP Pavlova. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Muzeum. Přestup na linku A.
Ukončete prosím výstup na nástup, dveře se zavřou. Příští stanice, hlavní nádraží. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice Vltavská. Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají.
Příští stanice v nádraží Holešov. Passengers, the train in the direction for Lake Dunedin.